nejvíc asi prohraný utkání. Na tréninku mám rád hru, stavečku a nemám rád, když se běhá bez balónu. Nejkrásnější moment mojí kariéry byl před 4 rokama tady na tomhle hřišti, kdy jsem dal svůj první ligový gol. Můj ideální den je, když můžu ráno vstát, chvilku si pohrát s mou dcerou malou a pak jít na trénink, jít si jeden trénink domů, oběd a být s rodinou. Poslední dobou jsem si hodně oblíbil noky se špenátem a s kuřecím mesem. Nejlepší bude asi ten prvoligový a nejhezčí bude bohužel proti Zbrojovce v druhé lize za Třinec. Vytáhnu malou z postýlky. Narodil jsem se v Přerově, protože v Kroměříži byla zavřená porodnice, tak ale fotbal jsem začal tam u nás na vesnici ve Zborovicích. Oblíbený klub je FC Barcelona. Tyjo, hudební skupinu. To nedám. Hudební si já poslouchám, od každého něco, v tomhle si nevybíráme.